Dámy a pánové, vítám vás ve studiu. Ukažte se při prvním díle podcastu Enomus. Dobrý den. Dobrý den. Vedle mě sedí Jaroslav Novák, což je jednatel, majitel firmy Enomus a vysvětlí nám, co vlastně znamená zkrátka Enomus. Tak zkrátka Enomus. Ta vznikla pár měsíců zpátky, když jsme se potkali s kamarádem na renovaci mého domu a dali jsme to dohromady, protože se známe už 20 let, hráli jsme spolu fotbal a když jsme se potkali na tím baráku, tak jsme si řekli, že on 20 let dělá do stavebnictví. Já se věnuju nějaký rok už energetice, ale tak jsme si řekli, že to dáme dohromady, protože každý barák potřebuje jak renovaci, tak ty energetické části, jak zařídit nové plynoměr, udělat levnější ceny na elektřině nebo na plynu, ale tak jsme to dali dohromady. Super, a samostatně vlastně ty děláš jak dlouho energie? Já nevím, 4., 5. rokem. Uh-huh. A on má jak dlouho stavební firmu, nebo jak dlouho se v tom pohybuje? Stavební firmu. On má pod sebou nějaký lidi a dělá už kolem 25 let. A slyšel jsem, když mluvíš, tak tam máš takový to zmé a tak. A odkud jste? Od Prostějova. Působíme na Prostějovsku, ale občas jezdíme i někam jinam. Já třeba v rámci energetiky jezdím po celé republice, takže... Fakt? Jo. A takhle dá se říct, že jsi Hanák? Nebo ne? No, jsem Hanák, ale dlouho jsem žil i v Praze, takže není to poznat, ale žil jsem tam. Jak dlouho? S přestávkama 6-7 let. A ty jsi říkal, že jsi hospodář. Jsem hospodář, no. Hospodář, máme hospodářství, jelikož jsem zdědil dům po dědovi, tak my jsme tam měli dřív, jak bývaly všechny ty domy na vesnicích, tak tam byly různý prasata a tak dále. Teď už tam máme jenom slepice, ale máme obrovský pole, tam sázíme různý česneky a brambory a různý řepy a tak dále, takže tady v tomhle jedeme. To je takový relax po práci, jo? A to, co nás baví. A je to něco, co jsi hledal i v té Praze? To ne, no, to jsem byl ještě, to byla taková mladická nerozvážnost a to se tam když je člověk v Praze, tak tam tohle nehledá, to vám řekne každý. Jo, když tam žije na bytě, tak tohle určitě nehledá. A většina Pražáků bydlí na bytě, protože tam ty domy jsou drahý a většinou nemají ani zahrady a tak dále, to jako výjimečně okrajové části. A tam každý má rád prostě Prahu a tak dále, jde posedět a tak. No. A zpátky domů tě tahlo, co teda? No, našel jsem si tady přítelkyni, teď už teda manželku a prostě já jsem Moravák, takže věnuju se houbám a tak dále, takže mě tahle les a rodina a manželka teď už. No. A ty si říkal, že jsi houbař taky. Věnuju se houbám asi 20 let a mám i zkoušku ze znalosti hub na hygienické stanici v Olomouci, takže mám oprávnění prodávat houby. Aha. A to znamená, že je to takový ten podobný, nebo ne podobný, takový ten prodej podél silnic a podobně, tak to můžeš realizovat? Nebo co to znamená? To jako může být taky, ale většina tady těch lidí, co tady tu zkoušku má, tak prodává třeba do restaurací, ale já jsem to praktikoval chvilku, ale není na to čas, protože mám i zdravotní problémy s artrózou kyčle a tak dále, takže spíš už je to jenom takový koníček. Jo. My tady nejsme úplně kvůli houbaření a kvůli hospodaření, ale jsme tady kvůli energiím. V rámci firmy Enomus, tak co je tvoje pozice? Moje pozice je kompletně se starat o klienta. Od sjednání dodávek můžu mu pak ukázat, jak se dělá v portálu. U obcí například měníme jističe, protože hodně obcí si zrenovuje veřejné osvětlení, ale už si nesníží jističe, což je velká část finanční na té distribuční položce. Jo? Mm-hmm. Takže mám kontakty na EGD s pracovníkama i na ČEZu a v rámci toho s nima spolupracuju, takže měníme vlastně jističe na menší, můžeme to změnit i na větší, ale z 90% se to mění na menší v rámci té renovace toho veřejného osvětlení. Skvělý. K obcím se ještě dostaneme. Na to budeme mít vyloženě podcast, který se bude věnovat obcím, protože to je velmi široké téma a troufnu si říct, že v dnešní době, kdy ceny energií různě skáčou, tak je to i velké téma v rámci nějaké budoucnosti té obce a správného hospodaření. Já jsem slyšel, že existuje nějaký pojem typu energetický poradce. Říkám to správně? Jo. Co to znamená? No, tak já jsem ten, co by těm lidím nebo těm obcím, těm firmám měl radit v rámci trhu, co mají vlastně dělat, protože řekneme si to upřímně, 99% lidí, jak jsou to domácnosti, ty zákazníci neví, co tam mají za dodavatele a když už to ví, tak se vůbec nevyznají ve faktuře. Jo? Takže se podívat do faktury a oni neví, kolik platí za kilowatt nebo megawatt hodinu. Jo? Takže tvoje práce je vlastně vyznat se v tom a vysvětlit těm lidem teda, co to je? Nebo? Jo.
Přesně tak. Já vždycky, když za někým jedu, ať je to domácnost nebo starosta, tak aby jsme neplýtvali časem, tak si nechám poslat nějaké faktury nebo nějaké vyúčtování nebo nějaké smlouvy, aby jsme mohli udělat už takovou tu první vstupní poradu, abych jim tam mohl udělat třeba tu tabulku a říct jim, kde a v čem je tam trápí ta bota, v čem tam přeplácí nebo co tam mají špatně nastavený. Mm-hmm. To znamená, že ještě aby jsme to shrnuli, tak jenom prosím vysvětlit třeba ve 2 větách, co je obsahem práce energetického poradce. Za první pomáhat lidem, jo, tady se v tím vyznat, a za druhý jim třeba i snížit ty náklady té domácnosti nebo té obce. A je pro mě finančně náročné spolupracovat s energetickým poradcem? Já myslím, že ne, protože minimálně teda já si za tohle nic neberu, jo, minimálně u domácnosti. Pokud teda pro obec dělám celoročně, nejenom tady tohle, ale pomáháme jim tam s dalšíma věcma v rámci snižování veřejného osvětlení a tak dále, tak i tady se dá domluvit na nějaké částce, ale u domácnosti si nikdy nic neberu. Vím, že jsou energetičtí poradci, kteří si dokážou vzít i za to, že tam snížili nějaké domácnosti cenu a ještě si za to vezmou peníze nějak bokem a prostě takhle se to nedělá. No. Teď jsme narazili možná na jeden z red flagů, respektive ze situací, kdy byste měli zpozornit v momentě, kdy se bavíte s energetickým poradcem. Takže pojďme si říct, co jsou takové největší upozornění při spolupráci s energetickým poradcem. Na co bych si měl dát pozor, když se mi někdo ozve, že dělá energetického poradce? No, nejhorší je asi to, když vám zavolá nějaký energetický poradce, že zastupuje jednu firmu. Jo? On vám bude vykládat a hádat se s váma do krve, že ta firma má nejlepší ceny na trhu, ale z 99% to není pravda. Já to chápu. Zastupuji jednu firmu, takže musí ji propagovat. Ale já zastupuji hodně firem, takže tomu zákazníkovi nebo tomu klientovi dám vždycky vybrat. Můžu mu říct pro a proti u téhle firmy, co tam má dobrý v aplikaci nebo v portálu. Takže je to i o tom následným servisu, i o těch dalších věcech okolo, nebo je to čistě jenom o tom, že tady mám za kWh 16 korun a tady mám 17, takže půjdu tam? Ne, není to v dnešní době, je to tak 50/50. 50% o ceně, ale hlavně si myslím, možná už i těch 60% je o těch službách. Jo, protože když ty klienti spolupracují se mnou nebo s naší firmou, jak jsou to obce nebo domácnosti nebo firmy, tak u mě mají vždycky jistotu, že jim zvednu telefon. Nemusí očekat někde na infolince. Jo, znám hodně energetických poradců, co klientovi udělali smlouvu, ale pak se mu rok neozvali, nebrali telefon a tak dále. A tohle já úplně nesnáším. Mm-hmm. A to znamená, že tedy, když si to ještě zpátky vrátíme k tomu, jak poznat kvalitního energetického poradce, tak máš nějakých třeba 5 bodů, 3 body, které mě řeknou, ano, tenhle energetický poradce mi nelže? Člověk si může zavolat i na dodavatele, protože pokud ta firma spolupracuje vlastně s tím dodavatelem, tak ten dodavatel oni ví. Jo? Pak kvalitní poradce by měl nabídnout více cen od více firm. I kdyby zastupovali jednu firmu, tak každá větší firma má více ceníků, jo? Takže mu netlačí do ničeho, co je pro něho výhodný. Vím, že někdy to tak bývá a nebývá to jenom u domácnosti, ale i na obcích, kdy vím, že na jedné obci třeba přišla nabídka od firmy, kterou zastupuji já, ale byla o 200 korun na megawattu dražší. Mm-hmm. Hned jsem starostovi říkal, že to je prostě špatně. Super, a zajímají mě i nějaké reference? Určitě reference. Každý energetický poradce nebo aspoň firma by měla být nějaký reference. Jo? My na našich stránkách enomus.cz reference máme, píšou nám to tam i starostové, takže tohle je dobrý právě. Dá se najít někde, že ten energetický poradce, který ke mně přišel, tak je opravdu energetický poradce a nikoliv nějaký podvodník? Určitě, dá se to zjistit na stránkách ERU, tam, kde si to zjišťuje i ten dodavatel, který vlastně s tou firmou uzavírá to partnerství a může následně toho dodavatele nabízet. Mm-hmm. ERU je tedy Energetický regulační úřad. Jo, on kontroluje dodavatele, rozdává jim různé pokuty, když se nechovají fair k zákazníkovi. Jo, takže... A ty víš o nějakých případech, kdy nějaký dodavatel dostal pokutu a ty jsi o tom nějakým způsobem věděl, nebo...
Něco z historie? Za první, já spolupracuji s dodavatelem, kteří pokuty moc nedostávají. Jo, maximálně, teď jsem slyšel, že jeden větší dodavatel dostal pokutu jenom za to, že na zákaznické lince paní řekla něco špatného zákazníkovi. A když někam voláte, už víme všichni, že vás první upozorní, že hovor se nahrává. Jo, takže ona tam řekla jenom 2 slova nějak špatně nebo větu a už za to dostala nějakých 30 000. Třeba vím tady jenom o takové malé věcích, ale běžně Eru rozdává i milionové pokuty. Jo. Takže dalo by se říct, že tady ten obor je poměrně i tenký led, je to tak? Je. A právě proto to je další výhoda to, proč spolupracovat s naší firmou, protože já Eru často využívám, když cítím, že ten klient je v neprávu a že na něm bylo něco spáchané a ten dodavatel zkouší nějaké praktiky, které vím, že by dělat neměl. Máš nějakou historku z historie? Mám, ale rád vám ji řeknu, ale nebudu uvádět konkrétní obce nebo dodavatele, abych někoho nepoškodil, ale je to jeden městyc na Prostějovsku, řešili jsme tam, pan starosta dostal nabídku smlouvy, říkal, že s ním souhlasí, druhý den dostal i na podpis, ale už si to nepřečetl, byla to trošku i jeho chyba, ale ten dodavatel v té smlouvě změnil, měla tam být doba fixace na neurčito. To znamená, že můžete kdykoliv odejít s 3měsíční výpovědní lhůtou. Jo? Ale když to starosta podepsal, tak mu pak došla na e-mail smlouva, on si to pak studoval a zjistil, že místo toho, aby to bylo na neurčito, tak tam byla fixace na 3 roky. To znamená, že vy se bez pokuty, kdybyste chtěli skončit dřív, od nich nedostanete. Jo? A v rámci toho, že tam bylo strašně moc odběrných míst, tak by ta pokuta mohla být třeba přes 100 000. Jo? No a mám se bát i jako řadový klient, jako domácnost? U domácností taky často dostávají pokuty, když skončí dřív, ale teď je nová legislativa, už ty pokuty jsou samozřejmě menší, je to za nějakou část, kdy skončíte předčasně dřív. Dřív si pamatuju, že velcí dodavatelé rozdávali pokuty třeba i 20-30 tisíc. Zažil jsem to u svého klienta. Jo, že jste dělali jakoby výpověď smlouvy, nebo co se stalo? Jasně, já jsem tu klientku upozorňoval, že když odejdem a ten dodavatel v tím spatří nějakou nekalou činnost, nebo že se to dělá účelově, že může dostat pokutu. No a tak to taky bylo. Mm-hmm. Jo, ale stejně tam byla úspora asi, já nevím, 40-50 tisíc, takže i tak se to tému klientovi vyplatilo. Ty jsi o tom věděl už na začátku, když jste spolupracovali a podepisovali jste tady tenhle odchod od toho původního dodavatele? Prvně, než jsme začali něco dělat, já jsem mi upozornil, že tam bude 100% pokuta. Mm-hmm. Jo, já jsem mluvila i s tím dodavatelem, který ho byla, upozorňoval jsem na to. Já jsem chtěl po klientce, aby mě dodala ještě nějaký formuláře, to už nechtěla, takže jsme to udělali tímhle způsobem a o pokutě věděla. Takže. Mm-hmm. Teď se bavíme o nějakých pokutách, o pojmech a tak dále. Mohl bys nám trošku přiblížit tedy, o čem to je, když já jako běžný člověk přijdu k tobě jako finančnímu energetickému poradci, tak na co ty se mě budeš jako první ptát? Co vás nejvíc trápí? Tak se ptám i na těch obcích nebo na firmách, co vás nejvíc trápí v rámci obce nebo té domácnosti. Platíte hodně za elektřinu nebo za plyn, nebo vám špatně chodí jak kdyby faktury, nebo máte nějaký problém, že vám dodavatel často neposílá vyúčtování třeba na e-mail, nebo vám nebere telefon, nebo různé takové problémy. Může být milion problémů. Zažil jsem různé problémy, že jim došlo i špatné vyúčtování, když jsme to museli reklamovat. Jo. Po klientovi běžně byla to starší paní, tak vždycky každý rok vraceli 6-7 tisíc. A teď jí došlo takovýto roční vyúčtování, jak každý dostává na domácnosti a měla tam nedoplatek 27 tisíc. Ty jo. No. A to se stalo jak? Byla tam chyba v tom vyúčtování. Jo, oni by to neuznali, já jsem asi půl roku se s něma hádal, pak jsem to předával i v rámci distribuce, dával jsem to na Eru a pak, když to přepočítali, tak i tady tohle odpustili a zase vrátili to samé, co je vrátit měli. Mm-hmm. A ona se ti ozvala tehdy, kdy už tam byl tady ten nedoplatek, nebo jste spolupracovali dlouhodobě? Ne, to bylo takhle. My jsme udělali kdyby novou smlouvu, ta navazovala tady na tu starou a jak začala ta nová smlouva, tak končila ta stará a vlastně na konci vždycky každé smlouvy, jo, tak vám přijde takovýto vyúčtování samozřejmě. A ona mě pak volala, že jí přišlo tady tohle, jestli s tím ještě pomůžu. Jo.
Takže vlastně pro klienta to dopadlo dobře. Jo, dopadlo to pro ně dobře. Za první to byla starší paní přes 80 let a říkám, aspoň se mi něco málo ušetřil a měl jsem z toho radost. Tak to je skvělé. A stává se ti i třeba, že firmy mají nějaký takovýhle trouble s energetikou? Firmy taky mývají trable, i různý, nejsou to jenom firmy, ale jsou to i třeba ty obce nebo různý SVJčka, nějaký bytový domy nebo nějaký galerie taky. Jo. Zastupuji jednu galerii v Olomouci, která většinou, když někdo vede galerii nebo něco takového, nějaký penziony, tak se v energetice nevyzná. Tam je strašně moc věcí, co musí tady ty lidi řešit. Jo, v rámci stravování a milionu věcí, kolikrát si tam vyřizují na něco dotace. V dnešní době je strašně moc papírování, takže já vím, že ještě se věnovat energetice není úplně jednoduchý a ty lidi prostě na to nemají čas. No a když se na to podívám z praxe, tak pokud jsem třeba vedoucí nějaké galerie nebo prostě jsem nějaký vedoucí, který tam ještě potřebují lidi, ještě řeší zaměstnance, řeším spoustu věcí, tak v tento moment na jak dlouho je třeba schůzka s tebou? To záleží. Jak jsem říkal, vždycky, když si s někým volám, tak už bych rád měl dopředu nějaké podklady, aby jsme tam jenom neseděli a nepovídali si, jak je venku krásný sluníčko, ale už co je tady trápí, já už to z té faktury vidím, ptám se i na nějakých pár věcí třeba v tým e-mailu nebo po telefonu, ale většinou to píšu do e-mailu, ať je všechno podložený a už na tu první schůzku chodím s konkrétníma věcma, jo, a můžeme plánovat další věci. Mm-hmm. No skvěle, to znamená, že dalo by se říct, že jedna schůzka s tebou tak mi může ušetřit spoustu nervů, potažmo peněz, jestli správně chápu. Přesně tak. A jak často se musíme vidět, když chci vyřešit právě tu energetiku? 2x, 3x do roka? Jak často to bývá? Záleží. Na jak dlouho uzavřeme dobu fixace. Jo, jestli na rok, na 2, na 3 roky to nedělám. Za mě je to v dnešní době strašná blbost uzavírat na tak dlouhou dobu. Hodně dodavatelů to teď nabízí, ale za mě je to dobrý třeba pro nějaké instituce, kteří mají rádi jako přehled o rozpočtu, ví, co budou mít na 3 roky. Jo? Mm-hmm. Ale třeba pro domácnosti tam se ta cena trošku víc změní, než třeba u těch obcí a u těch měst. A tak bych doporučoval třeba 2 roky. Jo? Já si to třeba na domácnost taky dávám 2 roky. Zase ta cena třeba elektřiny nebo plynu se od minulého roku nezměnila. Zase extrémně, protože to kolísá. Doporučoval bych spíš ty 2 roky. Nadpis tady tohoto podcastu by měl být nejen to, kdo je Jaroslav Novák, kdo je firma Enomus, ale taky to, jak může domácnost ušetřit a co je pro ní důležité. Ještě bych možná začal tím, jaké jsou 2 zásadní pojmy v rámci tvé práce. První ten pojem je přepis energií a druhý je klasická změna dodavatele. Jaký je mezi nimi rozdíl? Tak změna dodavatele, klasika. Když chcete změnit dodavatele, většinou to dělají lidi, kteří nejsou spokojeni s tím, kolik platí, anebo jsou u dodavatele dlouho. V dnešní době vám každý řekne, každý energetický poradce, že čím déle jste u jednoho dodavatele, tím máte horší cenu. Jo? Bylo to i v několika podcastech, na různých portálech. Prostě čím delší dobu jste u dodavatele, tak tu cenu nemáte nejlepší, jako byste mohli mít. Jo? Ty dodavatelé hlavně chcou noví klienty. Jo? Pro ty starý klienty jako nemají úplně nejhorší ceny, ale taky záleží, jakou smlouvu máte. Jestli nemáte nějaký standardní ceník, tam je strašně moc aspektů. A teď se bavíme tedy o tom, že měním dodavatele. Je to tak? Přesně tak. A jaký je tedy rozdíl mezi přepisem energií a změnou dodavatele? Změna dodavatele je například na domácnosti třeba u paní Novákové, takže změní dodavatele A na dodavatele B, ale je to furt u té paní Novákové. U přepisu je to tak, že vy prodáte barák a přepisujete z paní Novákové třeba na pana Chytila. Jo? Takže se tam mění vztah k té budově, k té věci, jo? Nebo po úmrtí. Jo? Taky. Můžete to přepsat, třeba umře nějaký dědeček 87 let, tak to přepíšete buď třeba na babičku, ale já doporučuji přepsat to na někého mladšího, protože
ty starší lidé už v tím nemají takový přehled. Jo, je lepší, dodavatelé všechno v dnešní době posílají na e-mail, kolikrát ty důchodci už s tím tak nedělají. Takže já většinou, co dělám přepisy po úmrtí, tak to řeším s vnučkama a tak dále, dokážu se tam udělat nějaký plný moci, aby je mohli zastupovat. Musí samozřejmě být nějací majitelé toho baráku. Je tam strašně moc aspektů, není to jednoduchý, ale dá se to vyřešit během. Takže pokud já mám starší rodiče, vím, že třeba osobně bydlím třeba na bytě ve městě, ale rodiče bydlí na venkově, tak pokud jim chci ulehčit život, tak jednou z věcí tak je to, že si mohu nechat na ně přepsat energie ve smyslu, že budu za ně jednat. Je to tak? Můžeš, ale v tom přepisu to není tak jednoduché, protože dodavatel může vidět i účelový přepis. To znamená, že toho klienta nemusí pustit. Účelový přepis je to, když on vidí, že se to přepisuje jenom kvůli tomu, aby ty od toho dodavatele odešel. Jo, jenom, že ty chceš tam odejít, abys dostal od nějakého dodavatele lepší cenu a on tě nemusí v rámci toho pustit. Měl jsem takových případů strašně moc. Takže to nemusí být tak jednoduchý, takže asi jednodušší je zvednout telefon, ozvat se nebo napsat do kontaktního formuláře na enomus.cz a ty už se potom ozveš a domluvíte se, co bude. Když potom takhle pracuji s tím dodavatelem, respektive pracuješ s energiemi, já bych se ti ozval, hele, potřebuju právě vyřešit to, že rodiče potřebují tu energetiku nějak řešit. Co to pro mě znamená? Dejme tomu, že vyplním teda formulář na webových stránkách. Co bude dál? Nemusíte vyplňovat ani formulář, mám tam číslo, stačí mě zavolat, domluvíme se po telefonu, můžu se zastavit, pokud nebydlíte někde v Praze, protože řeknu to upřímně, kvůli domácnostem po republice nejezdím. Jo? Když je to tady někde v okolí, tak rád se tam zastavím, všechno vysvětlím, ale ideálka je tady tohle si prvně domluvit přes telefon, řekneme si co a jak, co budu potřebovat a všechno zasílám na e-mail, můžu to, když je to poblíž, i dovízt osobně, řeknu jim, co je potřeba vyplnit. Dobře, pojďme se ještě podívat na to, co je tedy hlavní přínos toho, že lidé spolupracují s tebou jako energetickým poradcem. Přínos je to, že když pak mají nějaký problém s dodavatelem, cokoliv jim nepřijde, donným špatným vyúčtování, volají mě, nemusí čekat hodinu na infolince, dohadovat se s někým, jo. Nebo když mají podezření na nějakou nepravost od toho dodavatele, tak to zase řeším já třeba s tím ERU, jo. Protože já ji zastupuju v rámci mojí firmy, mám podepsanou plnou moc, aby zastupoval a vždycky si všechno odsouhlasíme s tím klientem a já ji vždycky informuji, co budu dělat a tak dále, ať už je to s tím starostou nebo s někým jiným. Super. A máš nějaký tip i na dodavatele, kteří třeba neřeší jenom tu stránku dodavatelskou typu, že pouze dodávají energii, ale že je to třeba firma, která je větší, když bych chtěl mít od jednoho dodavatele jakoby víc věcí? Hodně dodavatelů teď dělá výkupy. Jo, dokážu vám vyřídit výkupy, vy máte na baráku kdyby fotovoltaiku a dokážu vám nabídnout i něco na ty výkupy, i když ty výkupy už v dnešní době nejsou výhodný. Jo. A co to znamená ty výkupy? To znamená, že já vyrobím nějakou elektřinu a co nespotřebujete, tak jde do sítě. Jo, takže to jsou ty výkupy, za které ten dodavatel vám platí. Může vám dát třeba slevu do nějakého ceníku nebo něco takového. A to jsou pro mě jako laika takový furt fiktivní čísla. Existují i nějací dodavatelé, kteří mi třeba dají vlastní elektrokotel do domu nebo něco podobného? Tak to jsem ještě nezažil, jako že by dali nějaký elektrokotel. Jako jsou dodavatelé, kteří nabízí různé služby, ale já se tady tímhle nezabývám, takže radši řeknu, že nevím, ale vím, že hodně dodavatelů už se teď pouští do fotovoltaik a tak dále, nabízí různé služby v rámci, já nevím, že vám dají třeba do vyúčtování nějakou korunu na nějakého instalatéra a tak dále. My jsme v přípravě toho podcastu jmenovali firmu Quantum. Ty jsi říkal, že jsou svým způsobem něčem jedineční. Co to bylo? Je to firma, která má x tisíc klientů tady kolem Prostějova, Olomouce, Vyškova má i klienty na Vysočině. Dá se říct, že má všechny klienty v rámci toho plynu. Protože to je firma, která má všechny klienty z 97 až 8% na plynu. Elektřinu moc nedělá. Jo? Ale plyn umí fakt dobře. Má i nějaké distribuční sítě. Jo, jak jsou distribuční sítě třeba Gaznetu, že tam má teče ten plyn, tak to má tady i Quantum.
Mhm. A proč pro mě jako majitel domácnosti by mělo být kvantum zajímavé? Za první je to spolehlivý dodavatel, za druhý je víc jak 30 let na trhu, za třetí řeší i třeba elektrokotle a další takové věci do domácnosti, které by se mohly hodit. Jo? Super. Pojďme dál. My jsme tady v rámci přípravy na podcast, tak se nám přineslo mimochodem, tady je teda ERU, že? No. Energetický regulační úřad vypadá takto v rámci, kdyby se dostali na jejich stránky. A z druhé strany máme 5 tipů, jak se dá efektivně uspořit na domácnosti. Jo, takže já vám pár těch typů řeknu. Jedno je, hodně lidí je strašně zvyklý si doma hodně topit. Ať je to plynem, jo, tady jde hlavně o ten plyn. Ideálka je, když, jak to mám třeba na domácnosti, že mám kombinaci plynu a dřeva. Jo, ať to trošku kombinuju já, ale vím, že starší lidé určitě nebudou tam štípat dřevo a nebudou si chodit někde do sklepa přikládat, pokud nemají vlastně ten krb někde v hale nebo v obýváku. Tak je dobrý si ubírat vlastně teplotu na termostatu. Ideální teplota, když jde člověk třeba spát, je 18-19 stupňů, jo, protože pak se mu i hůř dýchá, jo, je to lepší pro organismus. Kolik procent mi může uspořit jeden stupeň z teploměru? No, říká se, že každý stupeň ušetří 6%. To znamená, že pokud si ušetří čtvrtinu nákladů, tak musím sundat... Ale museli bychom to dělat po každé. Po každý to ten člověk neudělá. Jo? Takže nějakou kačku vám to ušetří, v rámci stovek možná i přes 1000 to půjde ročně, ale je to dobrý hlavně i pro zdraví. Jo, protože ten člověk pak už přijde ven, hned je nemocnej a tak dále, takže u starších lidí vím, že oni si prostě tu teplotu ubírat nebudou, já to chápu, protože čím člověk stárne, tak je mu víc zima. Vidím to u své rodiny a tak dále, takže tady u těch mladších lidí bych radil v rámci i toho otužování, nemusí tam mít 14 stupňů, ale třeba kolem těch 20 v obyváku a pak v další místnosti v ložnici třeba 18-19 stupňů. Takže pokud si ušetří ta čtvrtinu nákladů na energii, tak mě de facto stačí každý večer si stáhnout teploměr o 4 stupně. No, není to úplně čtvrtina nákladů, ale dá se tam ušetřit fakt jako v rámci stovek i možná 1000 na úspoře na tom plynu. Pojďme tedy k 5 nejčastějším, ne chybám, ale 5 nejčastějším oblastem, které ovlivňují vaši spotřebu v domácnosti. Jo, takže teď jsem řekl jednu. Pak další věc je, nejhorší je, když má rodinný barák všechno na elektřinu, jo, a má tam velkou spotřebu. Pak se diví, že má velké zálohy, ročně platí strašně moc peněz. Jo. Za mě je ideální kombinace elektřiny, plynu a ještě když je tam třeba, nevím, ty krbový kamna, můžete si přitopit, jo, ať to krásně rozloží, protože jestli máte platit 8 MW za elektřinu, jo, anebo 8 MW za plyn, jo, tak v tím jsou brutální rozdíly cenový. Jo, to může být třeba 2x, 3x dražší a ten člověk už to pak v rámci toho, když by to byl třeba důchodce, tak už by to hodně pocítil. Takže to jsme se dostali teď k druhému bodu. Jasný, pak třetí bod je minimálně 2 přístroje, ať jsou starý mrazáky, anebo nějaký přímotopy, co používají hodně důchodci, tak ty bych taky odstranil. Protože to už jsou starý mrazáky, kolikrát zarezlí, teče z nich voda a to jsou taky pěkný šrouti. Potom to máme třetí bod, pojďme na čtvrtý. Čtvrtý bod, zateplení domu, to v dnešní době taky. Dostávají se na to dotace, když máte zateplenou budovu, drží to i tu svou teplotu, neuniká tolik vlastně toho tepla z té domácnosti a tady na tím taky ušetříte. A poslední 5. A LED svítilny, tak jak to využívají obce třeba na veřejném osvětlení, tak to si sami můžeme udělat na rodinném baráku. To znamená nahradit běžné žárovky ledkama, přesně tak. Jo, svítit radši lampičkama. Ale to už v dnešní době většina domácností má. Tak, pojďme to teď v rychlosti tedy vyjmenovat jenom pojmově. Takže 5 tipů na to, jak ušetřit v domácnosti.
Takže LED žárovky, odstranit starý žrouty, ať je to vlastně ten starý mrazák, anebo ty přímotopy. Pak tam máme stáhnout to topení, trošku ubrat si toho tepla na tom termostatu. Čtvrtý je, můžeme tam dát i vodu v boileru, nemusíme to mít ohřívání na 70, ale můžeme to stáhnout třeba na 55, to tam taky něco ušetří. A co tam ještě můžeme mít? Zateplení domu. Taky super věc. Jsou na to dotace, udrží se teplota. A šestá věc je kontaktovat mě a já jim ještě vyřídím levnější energie a postarám se o všechno. Skvělý. A nejen ty energie, ale si správně chápu, taky to zateplení. I to zateplení, no, protože druhá část naší firmy, kterou vede můj kolega Miroslav Musil, tak ten se věnuje tady těm renovacím, zateplení a dalším věcem v rámci rodinných baráků, e-bytů. To jsme se dostali teď k domácnostem jako jednotlivým domácnostem. Ale co bytové domy? Tam je několik domácností, zpravidla bývají i spojené kotle, spojené energie, pak se to přepočítává různě. Dokážeš tady pomoct někomu takovému, kde třeba předsedou toho? Určitě, jako většinou s těma předsedama se dá nějak jednat, ale to taky záleží, jo, protože někdo třeba může odmítnout, protože ty lidi to můžou mít napsané na sebe, ty energie, jo, takže s některými se třeba nedomluvím. Jo? Ale pak jsou třeba SVčka, který to řeší za ně ten předseda, je to napsané přímo na to SVčko a řeší to prostě třeba ten předseda nebo ten majitel toho SVčka a jenom prostě to lidem oznámí. Tak jak když vy máte byt, tak buď se domluvíte, že ty lidi si to budou dělat sami, ty energie, jo? Vás se to nebude týkat, anebo vy jim to budete jenom jak kdyby přeúčtovávat, ale bude to napsané na vás. Skvělý. Máš nějaký případ z praxe, kdy ti právě ta spolupráce se vyplatila? Teď myslíš v rámci SVčka? V rámci SVčka, no. SVčka. No, zrovna s SVčkama nemám konkrétní případ, ale vím, že kolega má třeba pod sebou pár SVček a dokázali jim i nabídnout, když si vzali určitého dodavatele s určitým ceníkem na určitou dobu, že jim na třeba tým paneláku nainstalovali ještě fotovoltaiku v rámci toho v té ceně. Takže vlastně to vaše služba není jenom o tom, že vyjednáváš lepší peníze, no, ale taky v tom, že jsi takový rádce, pomocník a tak i v rámci jednání s tím samotným dodavatelem. Jo, přesně tak. Tak potom tady máme graf, není to graf, pardon, je to tabulka. Můžeš nám prosím tě popsat, o čem to je a co se podařilo v rámci toho? Určitě. Takže, je tady graf, je to graf mojho klienta, který je vlastně, je to galerie v Olomouci, nebudu říkat konkrétně která, a když jsem tam přišel, tak paní za první měla vysokou cenu, ale to v dnešní době vám sníží kdokoliv přes telefon, jo. Ale já se zabývám i sazbama a už když jsem viděl tu spotřebu, jakou tam paní majitelka má, je to moje dobrá známá, už jsem věděl, že tam má blbě nastavenou sazbu, jo. Protože tam měla nastavenou sazbu C01D a tady u těch sazeb ta se používá u menších spotřeb. Ale paní tam měla spotřebu skoro 40 MW, takže když jsme tam změnili tu sazbu na C03D, tak jsme ji ušetřili víc jak 50 až 60 tisíc jenom za distribuční poplatky. Pak jsme jim samozřejmě ještě snížili cenu a v rámci toho ušetřila třeba 100 tisíc na jednom objektu. Skvěle. A to je ta výsledná cena těch 369 tisíc, co máš vpravo dole? Ne, to je ta cena, když to začínalo. Jo? Je to ta cena a pak jsme se dostali na nějakých 278, takže dohromady to bylo skoro, já nevím, o 120 tisíc. Jo, to je krásný. Ty jsi tady řekl pojem a to je C01D. No. Já jako laik tomu vůbec nerozumím. Je to jednotarif, většině využívá se jak kdyby u maloodběrů, u firemních zákazníků a využívá se u malých spotřeb, jo třeba do 2-3 MW.
A kolik takovýchhle různých tarifů je, nebo každý ten dodavatel se to pojmenovává jinak, nebo je to nějak ustálené? To jsou tarify vlastně, který jsou všechny stejný a každý dodavatel má stejný tarify. Jo? Tady C01D je jednosazba a pak jsou tarify, jak je C25D, C57D a tak dále a to už jsou dvojsazby. Jo? Nízký a vysoký tarif. Super. Takže abych to správně pochopil, tak přijde mi nějaká nabídka od dodavatele A, druhá nabídka od dodavatele B a u obou mám tedy hledat čísla, která jsou nebo stejný písmenka C01D třeba, nebo jak to teda funguje? Jasný, tak ve faktuře vy už máte nějakého dodavatele a už vidíte, co tam máte za sazbu. Jo? Takže když vám pak přijde nějaká nabídka, už tam máte nějaký ceník a už si to podle toho v tom ceníku, kolikrát vám to ten dodavatel i zvýrazní, která ta sazba se týká vás a vy si to tam v tím najdete a už vidíte, že třeba vás se bude týkat cena za megawatu 2890. A seznam tady těch zkratek C01D, C22E nebo něco takového, tak to se dá dohledat na tom energetickém regulačním úřadu? Nebo? Dá se dohledat třeba na distribuci EGD, ale kdekoliv i když si zadáte na seznamu nebo na Google, tak vám to vyskočí. Jo. Takže nějaký tip pro mě, když mám domácnost, tak na co se mám zaměřit? Takže určitě se podívejte na sazbu, podívejte se i na jistič, jaký tam máte, kolikrát nebývá to často u domácnosti, ale bývá to u firem a u obcí, mají špatně nastavené sazby a mají vysoké jističe. Takže pokud máte nějakého energetického poradce, spojte se s ním, ať vám to projde a řekne vám, jestli je správně všechno nastavené, protože v dnešní době to není jenom o té ceně, jo, za tu obchodní část, ale je to i o těch dalších službách v rámci sazeb a distribučních poplatků, jo, takže asi takhle. A pro mě tedy jako majitel domácnosti, tak bys doporučil držet 2 roky tu sazbu? V dnešní době, dělám to i u sebe, doporučila bych fixaci na 2 roky. Mm-hmm. Potom si řekl ještě další pojem a to je to, že paní tam měla 40 MW spotřebu. Jaká je taková průměrná spotřeba průměrné domácnosti? To záleží. Pokud je to rodinný barák, můžu to vzít třeba ze svého hlediska, mám tam spotřebu třeba 3 MW za rok elektřiny a plynu kolem 15 až 20 MW. Mm-hmm. Jo, ale to je starší rodinný barák, teď se staví i bungalovy, tam ty spotřeby takové nejsou. Záleží to taky o těch technologiích, co mají v rodinném baráku. Já mám starší barák, vysoký stropy, takže to se liší dům od domu. Mm-hmm. A lze nějakým efektivním způsobem si říct, jo, měl bych to nějak začít řešit, protože už opravdu mám jako velkou spotřebu, nebo je to spíš hodně individuální věc a je dobrý třeba ty to děláš i na těch schůzkách, když se s těmi klienty bavíš o tom, když tím přijedeš třeba domů, tak bavíte se i o tom, ale tady by se dalo zašetřit tím, že tam máte třeba lepší elektrokotel. Jo, určitě. I to, že vy si vyměníte nějaký elektrokotel nebo plynový kotel, tak to vám ušetří, protože hodně lidí má doma 20 let starý kotle a prostě i v tomhle je ta úspora. Mm-hmm. My jsme se taky bavili o tom, že máš takový poměrně za mě zajímavý názor na tepelná čerpadla. Že tepelná čerpadla, elektrokotle, celá domácnost, když jde na elektřinu, takže by k tomu bylo dobrý přidat jednu věc na střechu. Fotovoltaiku samozřejmě. Jo, ale ne, fotovoltaika se nevyplatí každé domácnosti. Jo? Určitě bych nedoporučoval fotovoltaiku rodinnému baráku, který má spotřebu 2-3 MW. Jo, je to zbytečný. Ideální fotovoltaiky, co se dělají, tak se dělají 5 kW pík až 10 kW pík. Záleží taky podle střechy. Někdo nemá na to ani střechu, takže buď to může zhatit to, že vy nemáte spotřebu, nebo nemáte střechu, nebo lidi by si chtěli přeposílat energii mezi rodinnými barákama nebo prodávat výkupy, ale je omezená distribuční kapacita, takže vlastně by to zůstalo jenom u vás doma. Mm-hmm. Jo, takže je tam strašně specifik. Další pojem, který neznám, a to je kilowatt peak. Co to je? Kilowatt peak, to je výkon vlastně té elektrárny. Jo, takže když máte třeba 10 kW peakovou elektrárnu, tak vám za rok vyrobí třeba 9,5 až 10 MW elektřiny. Mm-hmm. Jo, to je to, co vy odeberete, když máte takové spotřeby od nějakého dodavatele. Dobře, a pokud nechci vyrábět elektřinu, dokáže mi Enomus nabídnout i nějaký jiný řešení, který mě dokáže využít tu energii ze slunce?
Ohřev vody, ano. Dají se na to vyřídit dotace, spolupracujeme s lidma, kteří na to vyřizují dotace, jak důchodcům, tak normálním lidem, kteří nejsou seniori. A většinou se tam dává 4 až 6 panelů, kdy to ohřívá. Není to napojený na distribuční síť, nemusí se nic žádat na distribuci EGD nebo ČES a máte to napojené jenom do boileru a ušetří vám to vlastně tady tu energii, kterou byste spotřebovali ty ohřevem té vody. Takže se ptám ještě jednou, jak firma Enomus řeší úsporu na ohřevu teplé vody? Firma Enomus to řeší tak, že dokáže těm lidem vyřešit dotace, spolupracujeme i s lidma, různí topenáři, vodaři, kteří by vám přijeli, vyměnili vám ty elektrokotle a pak spolupracujeme i s dvěma nebo s 3 firmama, kteří instalují i tady ty panele na ohřev vody. Jo, není to klasická fotovoltaika, jak si v dnešní době hodně lidí instaluje, ale je to jenom ohřev vody, nemá to nic kdyby společného s distribucí, je to napojený jenom na boiler a ohřívá se vám voda. A je to pro statiku výrazně náročnější, než mít nahoře fotovoltaiku? No právě, že vůbec. Je to 1000krát lepší, protože když máte na fotovoltaiku, tak je to většinou 2x až 3x víc panelů. Jo, jeden panel má třeba 20 kg, ale musíte to brát, že je to rozložený na ploše. Jo, pokud máte extrémně starou střechu, doporučuji si pozvat třeba statika, ale pokud máte novější střechu, tak bych to neřešil. Jo? Nestává se, ještě jsem nezažil případ, kdyby propadla střecha pod. Protože když si představíte, že jste na ledě a teď se rozprostřete celým tělem, tak ta váha se rozprostře po celém ledě. Jo? Ale to je právě to, že ta váha netlačí na jedno konkrétní malé místo, jak když stojíte, ale jste rozprostření tak, jak ten panel třeba na 1,80 m je rozprostřený po střeše. Takže jsem pochopil správně, že mi tepelný ohřev vody pomocí solárních panelů, který ale není elektrický, ale opravdu na bázi jenom výměna tepla ze slunce, Jasný. Tak je konstrukčně méně náročný než fotovoltaika? 100%, protože fotovoltaika ta většinou vede přes celý barák, musí do hlavního jističe a napojuje se to na distribuční síť. Tady to je přímo napojení jenom na boiler a nemusíte žádat hlavně EGD a různé papírování, aby vám povolili přetoky a abyste se mohli připojit. Tohle odpadá právě. Skvělý. Dobře. Tím jsme snad vyčerpali témata, které se týkají domácnosti. Pojďme si ještě to shrnout. Pokud jsem člověk, který má 1-2 domácnosti, potřebuje se v tom líp vyznat, dejme tomu, že se třeba vrátil z ciziny, nebo naopak nemá čas se o to starat. V rámci spolupráce s tebou, tak stačí tedy zvednout telefon, ozvat se. Přesně tak. A v rámci té spolupráce, co to ještě v rychlosti, v krátkosti, co to vlastně znamená, když zavolám Jaroslavu Novákovi do Enomusu? Takže s většinou mých klientů, ať už to jsou rodinné domy, obce, města, nebo firmy, nebo nějaké penziony, galerie, tak navážeme i jinší vztah, že jsme kamarádi a tak dále, bavíme se i o jinších věcech než o energetice, takže máme nějakou tu důvěru. Ale je to o tím, že ví, že já to dotáhnu do konce, budu za ně bojovat u těch dodavatelů nebo u té distribuce, když tam bude nějaký problém a vždycky všechno za ně vyřeším. Skvělé, dobře. Takže hlavní přínos, na co se nedívejte rozhodně, tak je jenom cena, ale dívejte se taky na tom, co jsou služby, co jsou okolo. Co bys poradil lidem, kteří doma sedí, mají spoustu práce a nemají často řešit, anebo se v tom nevyznají? Určitě, co bych jim poradil, je mít kvalitní energetickou poradce, nespolíhat se přímo na tím, že si to uděláte u jednoho dodavatele nebo na nějakým srovnávači, co je na internetu, jo? Protože za první nemusíte dostat tu nejlepší cenu, za druhý pak budete dlouho čekat na infolince, nikdo se vám tak nebude věnovat, jak když za vás bojuje ten energetické poradce. A za druhý, když máte pak problémy, přijde vám špatné vyúčtování, pošlou vám nedoplatek a tak dále, takže s tím dodavatelem se nedomluvíte. Já už to znám z konkrétních příležitostí. A právě o toho jsem tady já, abych tady to všechno zařídil. Super. A poslední rada na závěr, úplně poslední. A to je, co bys doporučil lidem, kteří nemají čas a chtějí vyřešit svou energetiku a klidnu spát?
Aby se mi ozvali a v klidu se na to podíváme a možná zjistíme, že tam nic špatného není, že mají všechno krásně nastavené, jenom si myslí, že platí hodně, ale ona se zvedala i distribuce, to není jenom o cenách vlastně obchodní části. Takže hodně lidí to má špatně nastavený, ale občas se i stane, že lidi si to už hlídají, ty mladší generace a mají v tím přehled. Skvěle. Tohle byl Jaroslav Novák z firmy Anonymous. Pokud byste měli nějaký dotaz, tak jak říkal sám, tak mu klidně rádi zavolejte, napište nám do komentářů, sdílejte, budeme rádi za vaše tipy, pojmy, teda vaše tipy, dojmy. Každopádně budeme natáčet další díly, takže určitě se na ně mrkněte. Teďka jsme se věnovali spíš domácnostem, bylo to hodně také o firmě Anonymous a v dalších dílech se budeme věnovat obcím a firmám jako takovým. Takže sledujte nás, ať víte, co se děje v energetickém světě. Naschledanou. Naschledanou.